Grazie per aver incontrato.
Marquez 139, Iannone 128 Zähler. So, siebenmal hat man hier gewonnen und zwar auf dem předjel Ducati číslo 4 Andrea Dovizioso, na čele stále Lorenzo a Marquez, ti odjíždějí, Rossi potřebuje za nimi, spěchá, spěchá, jak to jde, Dovizioso za tím je brzký pozor. Blízko další poradí Smith, Paul Espargaro, Maverick Vinales, Petrucci 9, Pedroza 10, Jony Hernández, Aleš Espargaro, Karl Kratchlow, Scott Redding, Hector Barbera, to je první patnáctka, ale jedeme nahoru do kopce, to je ten brněnský závod do vrchu. Yeah.